Zdraví vás Synchr ze seriálu Zapaříme a je to kapitola 5. Bratrský souboj. Na druhý den ráno v podzemí Mohylových hlubin hory Hael. Staniš se. Zakalimdor. Zakalimdor. Staniš se. Teď bych potřeboval pokácet nějaký houbičky a tady jsou. Zakalimdor. Kalimdor. Co ohrožuje tento kraj? Pouč mě. Pojďte, stromovci, pojďte! Zatměl mi spánek smysly. Spánek? Ne! Ale tahle temnota. Můj kraj a já jedno jsme. Něco se děje. Výborně, výborně. Jak se opomadí. Hlavně se nesmí převtělit. Výborně. Anudorach! Staniš se. Ne, mý stromovci zemřou. Až ne, ona se převtělí. Oh, už jsem malem převtělila. Teru Dananador. Dananador, tak jdem. Anu Dorach. Doraš Anu. Pěkně ji přiraš. Takže tamhle máme další dva koboldy. Anu Dorach. Něco se už to škvíká, kobold. Můj kraj a já jedu. Víte, vůbec mi neubírají, což je výborný. Torfalach Nodorach. Torfalach Nodorach, velice zvláštní. Až Teru Danador. Tak, jsem v kruhu moci. Arsidruid měsíčního palouku žádá o vstup. Zakalim. Paráda, můžeme pokračovat. Anu Dorach. Staniš se. Až Teru Danador. Obrať se zpět. Nejsi hoden toho, aby ses vyhříval v přítomnosti medvědího boha. Medvědí bohové? Bojujte! Něco se děje. Ahoj. Pouč. Zabijte ho, zabijte ho! Ve jménu Havrana! Ve jménu Havrana, zabijte ho! Zautočili na nepřítele. Vecký. Volá matka příroda? Zatměl mi spánek smysl. Chystej se k pánu! Naši bojovníci zautočili na nepřítele. A já jedno. Přesně tebe jsem potřeboval. Tak, měšec, pryč. Útoční drápy plus 9 jsou daleko lepší. Ale proč by o nich hovořila jako o medvědích bozích, když vypadají stejně jako já? Spánek smysly. Staniš se. To nevím. Na to budeme muset přijít. Staniš se. Anu Dorach. Anu Dorash. Teru Danador. Až Teru Danadador. Torfalach Nodorach. Torfalach Nodorach. Jsem připraven. Co ohrožuje tento kraj? Byli jsme přepadeni? Vectím. Zídlo many. Je mi to jasné. Něco se tu říká? Za mé bratry. Dá se mi to nebo mi nějak bylo jednotek? Nějaké problémy? Zatměl mi spánek smysly. Za Kalimdor. Až Teru Danador. Teru Danador. Něco se děje. Můj kraj a já jedno jsme. No. A ještě počkáme, až dobijeme Manu. A zatím to tady prozkoumám. A sakra, draci. Draci, co pak tady máme dál? Ach, druidové drápu jsou již vzhůru. Tudy, bratři, máme toho hodně. Co se? Zůstali uvězněni ve svém zvířecím vzhledu. Přišli o rozum a jsou z nich divoká zvířata. Ve jménu Havrana! Hlas rohu snad pomůže. Ale z této části jeskyně se dostane pouze k některým z nich.
Něco se děje. Zakarin. To ano. Jenomže ještě jsem neprošel ani přes draky. Staníš se. Až teru... Druidové drápu. Staníš se. Zakalimdor. Odporný splozenček křídel smrti. Zajímalo by mě, jestli by si taková ohovná bestie jako ty dokázala najít útočiště v plamenech země. Podívejte, já jim mám nějaký... Nějaký silný jsou. Co ohrožuje tento kraj? Jsou nějaký nabušený, nebo se mi to jenom zdá? Zatevněl mi spánek smysl. Co ohrožuje tento kraj? Něco se děje. Anudorach. Anudorach. Staníš se. Jak to tady vypadá? Teru Danador. Ašteru Danadador. A tady jeden. Druid drápu. Co tento kraj? Nesmí zabít ani jednoho druida drápu. Anudorach. Ašteru Danador. Teru Danadador. Můj kraj a já jemec. Dorfalach Nodorach. Alách, Tordono, Alách. Zatměl mi spánek smysl. Anudorach. Utěkej! Zakalimdor. Jsem připraven. Můj kraj. Nech ho! To jsou moji druidi. Staníš se. Zakalimdor. Ničemní ubožáci. Až Teru Danador. Anudorach. Staníš se. Doufám, že vydrží dlouho. Anudorach. A jestli mě nebude všímat. Tlačte na ně! Tlačte na ně, tlačte na ně! Staníš se. Pojďte do toho, pojďte. Zatměl mi spánek smysl. Anudorach. Rychle dál od něj, aby mi nešel po mým druidovi. Zakalimdor. Jsem skoro tam. Anudorach. Stromovci, běžte se podívat dolů. Nevím, jak dlouho ještě vydržíte, ale... A svitek má nejeme k ničemu. Zakalimdor. Ničemní ubožáci. Ničemní ubožáci. A zřídlo many, to vůbec nepotřebuju. Můj kraj a já jedno jsme. Staníš se. Až Teru Danador. Až Teru Danadador. Jak se opovažuji. Tak brána je dole. Rychle. Anudorach. Sakra, oni spějí. Uložit hru. Zakalimdor. Tvůj příkaz? Je mi to jasné. Zatměl mi spánek smysly. Staníš se. Anudorach. Víte, nevšimnul si mě. Staníš se. Dorfalach Nodorach. Dorfalach Nodorach. Tady ty malý pavoučky by neměly být problém. Dva srstnaci a jdem do boje. Můj kraj a já jedu. Zatměl mi spánek smysl. Nějaké problémy? Něco se děje. A je po něm, po pavouku, a sakra. Zase se rozdělil. Co ohrožuje tento kraj? Anudorach. Tak já nás aspoň ohýluju. Můj kraj a já jedno jsme. Výborně. Ahoj. Něco se děje. Matka příroda. Tak, a teď vemu zase lektvar many. Co ohrožuje tento kraj? Až Teru Danador. Je, sakra, to je dlouhá cesta. Naši bojovníci zaútočili na nepřítele. Staníš se. Až Teru Danador. Tak, potřeboval bych nějaký stromečky a tady žádný... A tady je zase ten parkan. Anudorach. Staníš se. Anudorach. Anudorach. Až Teru Danador. Tlačte na ně! Zabijte toho velkého hnusáka. Dorfalach tu jednu velkou hnusnou žluč!
Torfalách! A všechno to rozekají. Ničemní ubožáci! Tak, přes ty vrata se musíme dostat. Anudorach. Anudorash. Teru Danador. Tak a jsem tady, jsem u kruhu. Střed jeskyně, rychle tam. A já jedu. Probuzení druidové. Shando Stormrage. Nevím, co nás postihlo. Byla to příliš dlouhá doba, než abychom si vzpomněli, kým jsme tisíli. Už je všechno v pořádku. Dershan, tebe i tvé mocné bratry znovu potřebují. Po té dlouhé době se znovu vrátila plamená legie a zahnat jí zpět dokážeme pouze spojenými silami. Pak tedy jsou druidové drápu k tvým službám, Shando Stormrage. Nemohu zpět. Bohyně pochopí, že Furion neměl pravdu. Tvá výprava je nerozumná. Dokonce i tvá bohyně odsoudila toho, kterého ty chceš osvobodit. Naslouchá bohyně! Hlídači ne! Hej, když jo, hlídači zabít. Enduli Retard, jdu zachránit Illidiana, který se potom jaksi, no to všichni určitě víte, co se s ním stane, no. Za Elune. Budiš mu v zemi lehká, jak bohyně žádá. No i když, spíš nevím komu, no. Hlavně zabítají ty hlídače. Za Elune, jak bohyně žádá. Ve jménu Senária. Za Elune. Anudora. Asi přijdu o tady tu lovkyni, koukám. Někdo ohrožuje divočinu? Jsem na stráži. Běž se tady pěkně ukraj, tu si skoro tuhá. Dělej. Až Retor Aman. Nevím, co na to řekne Retor Aman. Budiš. Ale mám posily. Jsem na stráži. Naslouchám Elunině hlasu. Za Elune! Budiš. I hned. Za Elune! Ježíš, puste tam Elune! Teda, Tyrande. I hned. Přísahala jsem odplatu. Přísahala jsem odplatu! Jak si aha, ještě musím na druhou. Takže, ty pojď na kruh moci. Bohyně volá. Dělej, přísahala jsem odplatu. Jsem na stráži. Až Retor Aman. Až Retor Aman, Oman, Uman. Mé čekání musíme teď nahoru. Skončilo. Někdo ohrožuje divočinu? Vyslov své přání. Až Retor Aman. Jsem na místě. Jak bohyně jsem žádá. Na místě. Ve jménu Senária. Samozřejmě v bednách bych toho našel dost, ale to už je nepodstatný. Enduli Reta. Anudora. Budiš. Jak bohyně žádá. I hned. Jak bohyně žádá. Zabít! Jen jim dej! A je po nich. Jak bohyně žádá. Otevři si vrata, otevřete se. Výborně, jak můžeme dolů. Přísahala jsem odplatu. Brána byla otevřena. Jak si bohyně žádá. No, kde pak si Lidia, ne? Tady seš. Už tam brzo budu. Někdo ohrožuje divočinu? I hned. Jsem na stráži. Nemám žádný strach. Nemáš žádný strach? No nevím, jestli to je dobře. Určitě. Prej určitě jo. Chytej! Půjdu ve směch. Jen si... Tak, už poslední dorazili. Bohyně volá.
Bohyně volá. Za Elune. Budiš. Budiš. I hned. A zabiju spáče. Jak bohyně žádá. Ve jménu Senária. Chci mi spáči. Endulireta. I hned. Cípni! Jak bohyně žádá. I hned. Sklad zbraní hlídačů. Ty by nám mohli významně pomoci. Hned. Jo. Bodíš. A jak? Jo, lovky získali kouzelné zity. Naslouchám Elunině hlasem. A ty jsou čemu? Aha. Bohyně volá. Bodíš. Za Elune. Anudora. Smrt veselců. Hlídači! Sakra, ten je silnej. Někdo ohrožuje divočinu? Za Kalimdor! Vězňové! Endulireta. I hned. Zabijte ty pavouky! Mě volá. Zařídím se podle značné cesty. Někdo ohrožuje divočinu? Bohyně volá. Anudora. Prsten obrození. Naslouchám Elunině hlasu. Inventář je plný. Bohyně volá. Naslouchám Elunině hlasu. Prsten obrození se určitě bude hodit. Jménu Senária. Endulireta. Kudák Senário. Ašretor Amal. Vlastně ten mi zemřel, že jo? Jo. Za Elune. Budiš. I hned. Co pak Senário, no? Myslím, že budu muset porazit i Lidiana, aby se ke mně přidal, ale jak tak na to koukám? Na co bych tady měl posily? Vyslo své mám i vlka. Budiš. Stromoví enti se pohnuli, aby se mi postavili do cesty. Takové bytosti dokáže ovládat jedině mocný druid. Někdo ohrožuje divočinu? Jaký pak druid? Jak bohyně žádá. Ježiš, on to ještě pokračuje. Ašretor Aman. Jsem na stráži. Přísahala jsem odplatu. Jediný mocný druid. Bohyně volá. Jsem zvědavý, jakej. Jak bohyně žádá. Zřído zdraví. Mě zdraví. Na cestu. Ašretor Aman. Vyslov své přání. Naslouchám Elunině hlasu. Bohyně volá. Naslouchám Elunině hlasu. Podívejte, lítající bludičky. Ašretor Amal. Kolem zřídla zdraví. I hned. Naslouchám Elunině hlasu. Jak bohyně žádá. I hned. Zničit. Bodíš. Stát. Musíme to všechno rozničit. Bohyně volá. Skřetí na šlapné miny a skřetí na šlapné miny. I hned. Nechci. Jak bohyně žádá. Rozumím, tady nebudu klást pasti, to jako na to je na mě moc. Někdo ohrožuje divočinu? I hned. Dělej. Ašretor Aman. Aha. Anudora. Tady něco je. Naši bojovníci zaútočili na nepřítele. Možná vím, k čemu by byla našlapná mina. Endulireta. Dostat se sem. Za Kalimdor. Chudák vlk sleduje po spovzdálý boj. Za Elune. I hned. Budiš. Jak bohyně žádá. Tak, už aby bylo dobojováno, tahle ta prolizačka už mě docela nebaví.
je moc, je pořád stejná. Nemám žádný. Naslouchám Elunině hlasy. Chcípni, chcípni! Jak bohyně žádá. No, tak, už tam budu. Posečkej, kněžko. Přístup na toto místo je zakázán. A to i pro někoho jako si ty. Skrývá se tam strašlivé zlo, které musí zůstat spoutáno pod zemí. Illidan byl kdysi považován za velkého hrdinu. Věřím, že se jim znovu stane. To je šílenství. Přivoláš zkázu na nás na všechny, jestli osvobodíš zrádce. Za Elune! Co mám s váma dělat? Bohyně volá. Jsem na místě. Jak si bohyně žádá? Nevím, jestli na to budu mít sílu to zabít. A jsem v hajzlu. Naslouchám Elunině hlasu. Proto jsem potřeboval našlapný mini. Anudora. Co chápu. Jak bohyně žádá. Zakalimdor. Ou, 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 ou. Někdo ohrožuje divočinu? I hned. Jak bohyně žádá. Proto jsem potřeboval našlapnou minu. Za Elune. A ještě tam někoho dole mám. Utěchej! Dělej! Já mám tu jednu hlovkyni. Ašretor Aman. Anudora. Jen mu dej! Jen mu dej! Enduli Retard. Enduli Retard. Jak bohyně žádá. Tak dobře no, tak dobře no. Našlapný mini, honem ke mně. Za Elune. Ve jménu Senária. Za Kalimdor. Potřebuji něco, co mě oživí. Jak bohyně žádá. Za Elune. I hned. Tohle to se mi nepovedlo. Naslouchám Elunině hlasu. To uznávám. Poděš. Za Elune. I hned. Jak bohyně žádá. Je čas si vzít, co to potřebuju. Enduli Retard. Poděš. Tyhle výbušniny vypadají jako od skřetů. Ti mazaní lišáci je se museli schovat před dávnými věky. Na tom ale nezáleží. Určitě pro ně najdu vhodné uplatnění. Jo. Za Elune. Já taky doufám, že se mi... Budiš. To nevím si. Ve jménu Senária. Anudora. Bohužel stají z těch... I hned. Jak bohyně žádá. No nic nemám, budiš. Ale... Musím ho dodělat. Hlídači nemají zase tak velkou regeneraci. Někdo ohrožuje divočinu? I hned. Jak bohyně žádá. Vyslov své přání. Ašretor Aman. Ašretor Aman. Budiš. Jen poděchu. Jsem na stráž. Bohyně volá. Za Elune. Přísahala jsem odplatu. Když tak vyboukni. Jsem na stráž. Naslouchám Elunině hlasu. Ašretor Aman. No konečně to vybouchlo. Vyslov své přání. Někdo ohrožuje divočinu? To trvalo. Ve jménu Senária. Budiš. Jak bohyně žádá. Ah. Illidane, jsi to ty? Tyrande, to je tvůj hlas. Po všech těch letech strávených v temnotě. Tvůj hlas je jako jasné světlo měsíce, které osvítilo mé vědomí. Legie se vrátila, Illidane. Tvůj lid tě znovu potřebuje. Legie? No tak to... Protože jsem se o tebe kdysi postaral, Tyrande, budu chytat démony. Ale nikdy nezůstanu našemu lidu nic zdlužen. Pak tedy musíme spěchat na povrch. Zhouba démonů se šíří každou vteřinou, kterou tu promrháme. V
Furione! Byla to celá věčnost, bratře. Věčnost, kterou jsem trávil v temnotě. Illidan, byl jsi odsouzen, aby spikal za své hříchy, nic víc. A kdo jsi ty, abys mě soudil? Bojovali jsme s démony bok po boku, jestli si vzpomínáš. Nechte už toho oba. Co se stalo, stalo se. Má lásko, s Illidanovou pomocí zase odešleme démony tam, kam patří a zachráníme to, co zbylo z naší milované země. A zvážila si vůbec cenu, jakou nás to bude stát, Tyrande? Zrádcova pomoc nás může všechny zahubit, ještě než bude všemu konec. Já od toho ale dávám ruce pryč. No, dává od toho ruce pryč. Kapitola 6. Plameny a žal. Následující večer hlubokou ve zkaženém lese Felwoodu. Jsem znovu po 10 000 letech volný a můj vlastní bratr si pořád myslí, že jsem ničema. Já mu předvedu mou skutečnou sílu. Ukážu mu, že démoni nade mnou nemají žádnou moc. Opravdu jsi si tím jistý, lovče démonu? Skutečně si myslíš, že tvá vůle patří jen tobě? Páchneš smrtí, člověče. Budeš litovat, že jsi se ke mně přiblížil. Pojď tedy. Zjistíš, že jsme si rovni. Zabij ho, zabij Arthase! Takhle bychom mohli bojovat do nekonečna. O co ti vlastně opravdu jde? Pán Děsu, který řídí tuto armádu nemrtvých, se jmenuje Tichondrius. Ovládá mocný čarodějnický artefakt, zvaný Lepka z Guldanu. Ten je zodpovědný za zkázu těchto lesů. A ty chceš, abych jej ukradl? Proč? Řekněme, že nemám Tichondria v lásce. A pán, kterému sloužím, bude mít z pádu legie užitek. Proč bych měl věřit něčemu z toho, co mi tady povídáš, mrzký člověče? Můj mistr všechno vidí, lovče démonu. Dobře ví, že celý svůj život prahneš pomoci. Teď jí máš na dosah. Vezmi si ji. A tví nepřátelé nebudou mít šanci. Zničit bránu démonů hlídající Lepku, dovést Illidiana ke Guldianové Lepce. No, tak samozřejmě, Illidiane. Jsem v tvých rukách. Je to v mých rukách, takže já se s vámi rozloučím a uvidíme se u dalšího dílu, takže se mějte.